Ahoj všem, zdraví vás Tesláček, dělám videa kolem Tesly a Elona Muska a dneska mám pro vás další rozhovor speciálního hosta Jakuba Vejmolu, který si říká na YouTube Bitcoinový král, což se mi docela líbí, vtipný označení. A on mě skontaktoval, aby jsme se propojili, což mi přišlo zajímavý, protože dost z vás mi začíná psát ohledně toho, jak ty akcie prostě se pohybujou. Tak já jsem to začal studovat, sám už jsem začal i investovat do akcí, takže se mi to krásně se to začíná propojovat vlastně s tím, že to dává smysl pobavit se tady s někým, kdo se akcím a teda hlavně Bitcoinu se věnuje hodně. A protože IT a Bitcoin dává smysl dohromady, takže mi to přijde jako super spojení. A takže tohle vemte jako takovej úvodní zároveň vstup do akciových trhů, kterým se taky pro vás chci trošku pověnovat v souvislosti s tou Teslou, vysvětlit vám, třeba ukázat vám i nějaký jako nástroje, kterýma se to dá dělat a tak dál. Takže pojďme si udělat ten rozhovor vlastně s Jakubem, i když teda musím říct, že Jakub to neměl jednoduchý, protože zrovna žena je jako o měsíc dřív těhotná než moje a měli tam nějaký zdravotní jako problémy, takže žena mu odjela do nemocnice, takže já teda musím mu fakt poděkovat, že když jsem za ním teda přijel těch asi 300 kiláků, takže že přesto jako i když by se měl věnovat ženě, tak šel se mnou natáčet, což teda jako velmi oceňuju, protože jako nastávající táta tohle jako velmi chápu. A je to možná, to na něm bylo trošičku vidět, že samozřejmě myšlenkama nebyl úplně fokus, tak se za něj omlouvám, to nebyl záměr, prostě samozřejmě já bych se choval úplně stejně a strašně moc děkuju za to, že jako přeci jenom jsme to natočili, i když pak jsem ho hnedka odvez do nemocnice za ní. Ale podle zpráv tak všechno dobře dopadlo, takže ať ti to proudí, Jakube, a jdeme na to. Tak ahoj, Jakube. Čau, Ondro. My jsme se vlastně, ty jsi mě nějak zkontaktoval, ani nevím, přes YouTube? Já si tě myslím pingl na Instagramu. Jo, na Instagramu, no. Jo, na Instagramu. A já teda upřímně řečeno jsem tvůj kanál neznal, tak jsem se na to podíval a všiml jsem si, že se zabýváš vlastně Bitcoinem, asi hodně, ne? Nejvíc, kryptoměnama obecně, ale nejvíc Bitcoinem asi, no. A obecně trhama nebo Teslou, nebo? Já dělám v podstatě spíš jako osvětu pro Bitcoin, pro kryptoměny, protože s tou Teslou to má poměrně dost společného to, že lidi to třeba tomu moc nechápou nebo tomu nerozumí a mají tendenci to vlastně automaticky odsoudit a nějak to jako nesnášet. To si myslím, že tyhle ty věci mají jako obecně tyhle ty dvě jako společné technologie. To je pravda. A ta Tesla, tu jsem do toho tak trošku přidal, protože je to trošku moje jako srdcovka, protože kromě toho, že jsem dal nějaký peníze do kryptoměn, tak moje jinak jako v podstatě jediná investice jsou ještě akcie Tesly. Jo, já jsem se někdy kolem 30 tak jako začal zajímat o nějaké investování, objevil jsem taky věci jako je Zonky, lidi půjčují lidem, pak standardně prostě jsem si udělal nějaký stavební spoření a tak, ale pak jsem chtěl něco prostě, jsem četl všechny ty příběhy takových těch investorů a tak a jsem si říkal, já chci něco taky takového a vlastně první moje investice byla Tesla a pak až časem jsem objevil kryptoměny, o kterých jsem taky slyšel prostě předtím o Bitcoinu a říkal jsem si a mávnul se nad tím rukou, jako to dělá spousta lidí, to je prostě blbost, to nebude fungovat, pak jsem si k tomu musel dojít. No a na tom svém kanálu teda primárně je to Bitcoin a začal jsem k tomu přidávat tu Teslu, protože jsem zjistil, že spousta mých fanoušků to má taky ráda, protože se ti tam prolínají takové skupiny těch technologicky jako nadšených lidí, pro které je to prostě zajímavý téma. A pak tam mám třeba tak jako 10-15% lidí, kteří to prostě úplně nesnáší, tu Teslu, a já už na těch videích říkám, teď se vám vážení bavit o Tesle, tak už klidně vypínejte, protože 10-15% lidí to fakt jako rádo nemá a říká, drž se kryptoměn, drž se Bitcoinu, tomu rozumíš, proč řešíš Teslu. Ale ta Tesla prostě, já to mám a spoustu lidí se zjistil, že to zajímá, tak to tam prostě pokrývám taky. No. Jinak jako trhy a tak, já to neobchoduju, já jsem spíš takový ten investor, který si otypuje nějakou věc, které dlouhodobě věří a hodlám to držet prostě třeba 10 let, aspoň u té Tesly, u toho Bitcoinu to mám jako kdyby hodně podobně, u toho Bitcoinu počítám s tím, že tím jednou budu standardně platit, jo. No akorát, že ty si v nějakém tom videu jsem zaznamenal, jestli říkal, že to budeš držet do 2500, což nemusí být 10 let jako u Tesly. Nemusí, já jsem to dokonce přehodnotil teďka, protože totiž bylo tak, já když jsem přišel tenkrát do té banky, tak tam musíš podepisovat takový ten investorský dotazník a tam bylo jako kolik si představuje to zhodnocení těch akcí a tam bylo 0 až 5%, 5 až 10, 10 až 20. Já jsem si tak v duchu říkal,
ne, jako to je technologická společnost, která jako může, to může být jako úplný disruptor a tam to může jít na desetinásobek. A tak jsem uvedl něco jako 80 až 100%, protože to bylo asi maximum. No a ten bodec za té přepážce se mi skoro vysmál, říká prostě, tak se tak jako pousmál a jako, že chci dvojnásobek, že chci těch 100%, ale já jsem v hlavě měl prostě třeba, jsem to kupoval na úrovni 247 za akci v roce 2015 a říkal jsem si, no tak jako aspoň desetinásobek by bylo 2470. A teď víceméně ty výhledy vypadají tak, že by se to klidně mohlo stát třeba jako letos nebo příští rok, i když přesně, u té Tesly člověk nikdy neví, protože tam je to taky taková ta sázka na budoucnost a ta akcie byla strašně dlouho volatilní a bouchala jsem někde mezi 180 a 350 dlouho v takovém kanálu a teď najednou prostě raketa a najednou se o tom prostě baví mainstreamový média vlastně, no. Jinak to, co teď možná slyšíte, tak je chlazení baterií, protože jsme na Superchargeu v Olomouci, kde jsme si dali teda spicha a právě to je jedna z věcí, která Tesla umí velmi dobře, a to je starat se o ty baterky. Já jsem teď dělal video vlastně na to, kde jsem ukazoval, kolik je degradace baterek po 100 tisících kilometrech a je to jedna z těch věcí právě, proč je to takhle málo, tak je díky tomu, jak se o to dobře stará. Akorát, že je to také trochu slyšet, tak snad to tam nebude tak vadit, no. Dobře, tak teď zpátky k tobě, takže a ty jako teda, jak bych se řekl, civilní zaměstnání máš jaký? No teď už dělám jenom videa o kryptoměnách, o Bitcoinu, protože jsem si od začátku vlastně řekl, já jsem předtím byl, dělal jsem vždycky video, motion design, grafice jsem se věnoval a trošku mě to jako během to, já jsem to dělal 7 let a trošku mě to jako přestalo bavit. A pak jsem objevil ten Bitcoin, kryptoměny a říkal jsem si, hele, o tom nikdo nedělá prostě YouTubeový kanál, tak já ho dělat budu. A od začátku jsem tak přemýšlel o tom, jestli to půjde vlastně nějakým způsobem třeba monetizovat, respektive jestli mě to nějakým způsobem uživí. A teď vlastně po roce, co to dělám, tak už mě to jako živí. No, že není to třeba tolik, kolik jsem byl schopen vydělat tou grafikou, ale protože jsem, teď se tak jako hodně nadužívá to slovo vyhořel, mám pocit. Ne, že bych to úplně vyhořel, ale prostě mi to trochu přestalo bavit, chtěl jsem dělat něco jiného. Takže teď prostě moje civilní zaměstnání je asi jako YouTuber, i když tady u těchto věcí bych řekl spíš možná content creator, jakože ten, kdo tvoří obsah. Ale vlastně předtím, já jsem zaměstnaný jenom asi 8 měsíců v technologické firmě po škole, co jsem se tam jako dostal a shodou okolností jsem zrovna jako na 2 měsíce letěl do Spojených států, do Kalifornie a tam jsem vlastně se poprvé s tou Teslou mimochodem potkal. Takže jsme byli na večeři, tam je dobrý využít jako nějakých kontaktů, když máš, a náš pan investor měl tam kontakt na honorálního konzula, pana Richarda Pivničku, který byl původem Čech, já už česky moc nemluvil teda, vzal nás někam na večeři na nějaký burger, no a pak jsme ho doprovodili k autu a tam stál takovej malej sportáček stříbrný. Jo, Roadster. A já říkám, co to je? A on říká, to je Tesla Roadster, to tady vyrábí takový místní podnikatel, jmenuje se Elon Musk. To bylo poprvé, co jsem slyšel o Tesle, viděl jsem Teslu a slyšel jsem o Elonu Muskovi. A mimochodem nic o žádné ekologii vůbec nepadlo, vůbec neřešil žádnou ekologii, říká, to je super. To prostě zrychlí z 0 na 100 líp než moje Porsche Carrera on měl, Porsche Carrera GT2 nebo tak. Yes, říká, to zrychlí rychleji než to Porsche, má to asi třetinu dílů, není na tom skoro žádná údržba, a to mimochodem ten Tesla Roadster bylo docela průsvědový auto, to se týče nějaké jako, to jako moc se toho neprodalo, oni s tím měli velký problémy to vůbec vyrobit z toho Lotusu vlastně, že? Ale on říká, na tom se nemění filtry, do toho se nelije olej, já přijedu domů, dám to do zásuvky, ráno s tím zase jedu. A já jsem říkal, kolik to jako ujede na to nabití, a já si teďka nepamatuju, kolik, on říkal něco jako 180 km ujel ten Roadster, on říká, víš co, a to je jedno, já stejně tady dojíždím jenom tak různě do práce, po Silicon Valley, po tom Bay Area, takže já si přes noc nabiju tolik, kolik potřebuju a ráno to zase vyjedu, a když jdeme na nějaký delší trip, tak si prostě berem s manželkou ještě benzíňáka. Ale to bylo v době, kdy v podstatě neexistovaly superchargery a tak. No hlavně no, nebyly tyhle ty dojezdy a dobíjení a tak. No, no to chápu. No. A já jsem se potom vlastně vrátil zpátky a začal jsem si o té Tesle něco hledat. O Muskovi tady se tenkrát nikdo nebavil. Já jsem našel si to jeho jméno, teď jsem si četl PayPal, teď že staví nějaký rakety. A říkal jsem si, to jo, tak to je borec, ten toho má rozjetýho docela dost, no. A potom jsem až vlastně, ani nevím, jak mě to potom jak kdyby napadlo, nebo jak,
tak nějak jsem silně začal věřit té myšlence toho, že svět přejde na elektromobilitu, což si myslím. Myslím si, že ty benzínové auta jsou dřív nebo později odsouzeny prostě k záhubě a je podle mě jenom otázka, jak dlouho to bude trvat. No a pak jsem prostě se rozhodl pro nějakou investici a vlastně mě všichni říkali, hele, měl by se zdiverzifikovat, neměl by se nalit jenom do té Tesly. A já jsem se nalil jenom do té Tesly, já nemám žádnou jinou akci, plus teda teďka ještě ty kryptoměny. Ale a do toho Bitcoinu si přišel v jaký fázi? No samozřejmě v té bublině, tak jak většina lidí se tam vždycky přichází, když to jako valí nahoru. Takže někdy na podzim 2017 jsem si o tom jako začal číst, protože toho byly prostě plné zprávy, jak tomu rostla ta cena. A já jsem to teprve potom pochopil, o co tam jak kdyby jde. Takže jsem si o tom četl, našel jsem si nějaký videjka, primárně asi s Andreasem Antonopoulosem, to je takovej největší, nebo pro mě taková největší modla, ale to je takový ten evangelista toho, té věci, jak funguje. Začal jsem si o tom hodně číst, něco jsem si koupil a pak se to samozřejmě zřítilo. Takže se odepsala velká část toho mého portfolia, šla v procentech strašně jako dolů. A já jsem si říkal, hele, to už tady ale bylo. To už je po několikáté, co já prostě vidím to, že tomu prostě strašně roste cena a pak to zase spadne. A to obecně mají ty technologie nastupující jako společný, že jsou vlastně strašně volatilní, protože lidi nevědí, bude to, nebude to, co z toho bude. A navíc si cítil toho spousta lidí, která vlastně ani nevěděla, co si kupuje, na něho to prostě začali prodávat a crashlo to. No a já jsem si říkal, ale vždycky všechny ty poučky jsou, že když je to dole, tak nakupuju. Takže jsem ještě začal potom dole nakupovat. No a pak jsem se rozhodl dělat o tom vlastně ten bitcoinový kanál a začal jsem ho dělat v době, kdy bitcoin měl asi 3 000, 3 500, to bylo skoro dno. A během léta se potom dostal na 14 000 dolarů zpátky. Pak zase trošku jako klesl. Dneska ho máme někde kolem, myslím, 9 000, takže jako pořád dobrý. Pořád je to vlastně na trojnásobku toho, co já jsem ten Bitcoin začal dělat před rokem. Takže i kdyby se někdo řídil podle mě, což by mimochodem neměl, protože to nejsou investiční rady, tak i kdyby to někdo udělal, tak by vlastně v té době je to nakoupil, tak dneska z toho má jako trojnásobek. A mimochodem o té Tesle jsem se začal bavit už někdy v létě a to stála nějakých, ona se teďka nedávno v tom létě docela propadla zase někam ke 180 a tak. Pak se vrátila na all time high 380. To mě strašně mrzí, že já jsem tenkrát chtěl prostě to koupit a prostě neměl jsem čas prostě neměl jsem dodělanou nějakou jako jednoduchý způsob nákupu a tak tohle jako mě fakt mrzí, no. Propásl jsem Bitcoin jako v začátcích, já teda jsem z IT, takže já jsem jako o Bitcoinu věděl už, když to bylo v začátcích a bohužel na rozdíl od docela dost mojich kamarádů jsem jako do toho nešel, že jsem nezačal těžit a tak, kdy prostě se dalo vytěžit prostě a jim 100 bitcoinů prostě úplně bez problémů. Ale já jsem si říkal úplně to samé, já jsem taky mimochodem majťák, mám vystudovanou informatiku a úplně stejně jsem k tomu přistupoval, mával jsem nad tím rukou, jo, takže, ale nemusíš si z toho nic dělat, to je pořád na začátku. No, já to chápu, že jo, tam jako největší, co já z toho chápu, tak největší vlastně taková ta hodnota nebo to, co je na tom bitcoinu, to důležitý je ta konečnost, že jo, že tam prostě že je jasně daný, že jednou prostě dojde to množství toho bitcoinu. Nebo je to na inflační v podstatě. Myslím, že to je 2140, jestli se nepojde. 2140 to vychází, že by se to mělo dotěžit, ale já si mimochodem stejně myslím, že třeba mezi tím, to je tak strašně daleko, to je 120 let od dneška, tak mezi tím může přijít nějaká úplně jiná technologie, jasně, jo? Takže to ani takový problém. Já teda největší hodnotu vidím v tom, že ano, jednak je to teda na inflační, ale jednak ti s tím jako nemanipuluje žádná vláda a žádní tak, politici. To je strašně důležité. A je to vlastně globální záležitost. Takže a teď, když vidíš třeba s tou obchodní válkou mezi Američanama a Čínou, tak oni se skoro předhání v tom, kdo víc jako vlastně znehodnotí tu svou měnu, protože jsou schopni tím vlastně pomoct svým exportérům. Že? Oni vlastně jako tím, že jsou schopni třeba emitovat jako vlastně víc oběživa nebo víc peněz, tak jako to devalvujou. No prostě si úplně v celku jednou. Oni si s tím prostě hrajou a dělají si s tím to, co oni uznají za vhodný, ale zaplatí to vlastně daňový poplatník, ať se to povede nebo nepovede. Jo, to je to taková jako skrytá, to je taková skrytá daň. No jasně, no, tak v tom to je, myslím si, že je další jako to, co je trošku pojí ten Bitcoin a tu Teslu, je právě to, že jako vybočují oproti tomu současnému statusu quo a prostě dělají ty věci jako razantně jinak, rapidně jinak. To je asi jasný, no. A spousta lidí to nerada vidí. Jak kdyby většina lidí nemá ráda změnu,
Takže když vidí něco, co jak kdyby nechápe, nerozumí tomu, tak má vlastně a priori touhu to nechápat, neporozumět tomu. A ne, svět je tak, jak je, a nechte nám ho tak, jak je, protože my nemáme rádi změny. No, přesně. Tak to funguje pro spoustu lidí, si myslím, nebo se to taky popisuje. Jo, určitě, no. Já to taky vidím jako v těch mých komentářích, jako že tam je strašně krásně vidět, že když se mi podaří jako nějaký video, který jako přitáhne nový publikum, tak se tam zase začnou objevovat nějaký nový jako negativní názory, nějaký hejtři a tak. To nevadí, pár lidí jako skonvertuješ. A pár lidí skonvertuješ a pak jako vždycky to po nějaký době zase utichne a pak zase znova vlastně jako, tak to je taky takový vtipný. No. Ještě k té Tesle teda vlastně k tomu vůbec, k tomu financování, tak já třeba jsem si našel teda takový nejjednodušší způsob je přes to eToro. Ty používáš co teda jako k tomu? Já jsem tenkrát se taky zajímal vlastně už v tom roce 15. Jako nakupovat akcie obecně je fakt jako problém, jo, prostě já jsem si představoval, že si stáhnu nějakou aplikaci a tam to jako naklikám. Dneska už to je, dneska to jde udělat takhle přes Revolut, což je taková vlastně aplikace fintechová. Je tam trošku problém s tím, že ono to sídlí v Anglii, nakupujou to přes nějakou firmu, takže prostě ty můžeš mít takovej jako blbej pocit, že to máš tak jenom tak nějak v tom telefonu, ale já třeba, když se mě na to fanoušci ptají, tak doporučuji víceméně ten Revolut, protože je to prostě jednoduchý, jo, ty si to tam stáhneš, kartou tam nabiješ peníze a nakoupíš si to tam. Ale já v tom roce 15 a doteďka to tak mám, jsem to koupil ve FIO bance. Normálně jsem přišel do FIO, otevřel jsem si obchodní účet, tam jsem chvilku seděl na pobočce, podepsal jsem ty dotazníky investorsky a nakoupil jsem to tam, oni mi dali přístupový údaj do takového FIO brokera. Od té doby mimochodem je strašně hejtím za to FIO banku, ten FIO broker je otřesnej, to je fakt hrozný, to rozhraní vypadá jak 20 let starý, ale jako nakoupíš to tam, mám to tam, nic tím neřeším, nevím, jaký to má zabezpečení a tak, ale jako jo, mám prostě pocit, že ten vstup do toho akciového světa je jako poměrně složitý, jo. To mimochodem do těch kryptoměn je úplně jednoduchý. Tam si stáhneš tu Coinbase appku nebo nějakou jinou a už prostě nakupuješ. Je to jako jednodušší. Ty akcie nevím, proč jsou tak složitý, jo. No, tak má to za sebou prostě, to je zase, že jo, má to prostě za sebou nějaký regulace, jo. Když to prostě ty kryptoměny prostě tím zase, že to dělají hodně, jinak, že hodně v takovým jako neregulovaným prostoru, no. Takže, no nicméně já teda jsem vlastně šel do toho eTora, což je asi teda, jak to chápu, tak je to konkurent toho Revoltu. Asi to bude dost podobný. Asi jo, no, a tam se dáš nějak i obchodovat, že jo, na tom eToru, že to můžeš jako tradit rychle. I když to jde i v tom Revolutu, no. Ale, no, jako, tak tam jde normálně v podstatě všechno, co jde na burze. V tom eToru. Můžeš tam dělat i CFDčka, můžeš dělat jako i vlastně jako páky a můžeš dokonce i jako shortovat akcie a tak dále. Jo. No od toho já víceméně skoro všechny svoje, jak kdyby fanoušky jako odrazuju od jako obchodování obecně, nebo by si o tom aspoň měli něco načíst, protože já jsem přesně ten investor, který to koupí a drží 10 let a pak toho třeba část realizuje toho zisku. Mimochodem ještě tu testy, jak jsi říkal, že čekám na těch 2470 nebo 2500, že bych prodával, tak bych zřejmě jsem to jako přehodnotil. Já jsem původně myslel, že to tam prostě střelím a teď, když vidím, jakože fakt to jako vypadá docela dobře s tou Teslou a svým posledních jako dnech, tak si říkám třeba na těch 2,5 bych třeba realizoval 50% zisku, a prodal bych 50% těch akcí, co držím, a zbytek bych si nechal třeba na neurčito, protože jsem viděl teďka ARK Invest má trefeny ty, jako, ty hodnoty úplně pro mě jako v nesmyslu. Píše ta Cathie Wood říká v roce 2024 třeba jako 7 tisíc za akci a ten jejich úplně bull case je třeba 15 tisíc, 20 tisíc za akci. A to si myslím, že nerealisticky, protože oni totiž počítají s tím, že Tesla v té době už bude mít tu robotaxi network, že v podstatě spustí no ten Uber, bulky z těch 15 tisíc počítá s tím. Ano, že budou mít vlastně Uber bez řidičů na svých autech a já si myslím, že se to jako ještě nestane, jo? Že jsem v tomhle trochu jako skeptický, trošku pesimista. Jo? Když vidím, ten autopilot funguje dobře, nebo jako teď jsme to zkoušeli na dálnici, ještě to má nějakých pár kroků, aby to mohlo být nasazený úplně všude, ale jako provozovat taxi síť, která bude fungovat se všema takovýma těma věcma, že ti přijdou lidi opilí do auta, že se ti tam pozvrací, že je vyzvedáváš na letišti a oni ti stoupnou nějak blbě a s kuframa,
tam je spousta takových pro mě nevyřešených otázek, takže jako já tu Teslu mám rád, je to moje srdcovka, je v mým zájmu, aby to jako letělo nahoru, ale tomu bull caseu na 15 000 za 5 let, jako za 4 roky nevěřím, to si myslím, že se nestane. Ale byl bych rád, kdybych se mýlil. No jasně, jasně. No, no hele, a teďkon, když bych teda vlastně vzal, protože moje publikum taky se mě ptá prostě na ty akcie a pro mě je to vlastně jako nový, já jsem se tím začal zabývat, když teda samozřejmě něco jsme studovali na výšce, ale prostě něco jiného, když o tom slyšíš nebo si to čteš jako a pak to zažiješ jako v reálu. Takže samozřejmě teď, jak jsem si s tím začal hrát, tak už jsem jako zjistil docela dost věcí, ale prostě třeba typicky jako ty páky, jo, tak třeba v tom eToru tam jde vlastně udělat to, jinak ta páka vlastně znamená, že vy vlastně jako zainvestujete víc, než jako ve skutečnosti, to znamená, dáte třeba $1,000 a dáte si tam pětinásobnou páku a vlastně je to samý, jako kdyby vlastně jste zainvestovali $5,000, že jo? Mm-hmm. A akorát, že ten broker vlastně vám na to jako půjčuje, takže jsou s tím spojený poplatky, které jsou vlastně na denní bázi, takže proto taky jako jsem z toho pochopil, proč vlastně ta burza se vždycky jako před koncem dne prostě začne jako šílet, protože samozřejmě všichni ty brokři se snaží ten den jako nějak uzavřít jako v plusu, že jo? Aby mm-hmm. nemuseli platit tyhle ty věci. A takže to je jedna věc. A druhá věc, potom slyšel jsem, jako taky, jak jsem o tom studoval, že vlastně, když si pořizuješ jako akci, která má dividendu tímhletím způsobem, že vy jakmile si to pořídíte přes tu páku, tak vlastně si nepořizujete tu podkladovou akci. Jo? To je vlastně jakoby spekulace, tu podkladovou akci si pořizuje ten broker. A ve chvíli, kdy tam je dividenda, tak prej vlastně ty musíš jako platit, speciálně když je to shortování, tak musíš prej platit mu i dividendu. Mm-hmm. Mm-hmm. Ale z toho, co já vím, tak vlastně to pákování je spíš, když chceš vyloženě dělat trading a obchodovat to. To znamená, jeden den to nakoupím, za dva dny to prostě prodám a vydělávám na těch rozdílech. Takže já vlastně nevím o tom, že by někdo používal tu páku na nějaký jako dlouhodobý nákup. No to jo, určitě se ani nevyplatí. Ale já obecně spíš třeba svoje fanoušky, buď teda se musí věnovat tomu tradingu úplně naplno a musí to být full time job, kdy prostě ano, načtu si to, rozumím tomu, technická analýza a pak můžu třeba jako pákovat. Ale pro mě jako investora, který té firmě třeba věří dlouhodobě, tak já si to prostě nakoupím bez jakýchkoliv pák, držím to a čekám 10 let. Jo. Takže pro mě ta páka je vlastně, vůbec to jako neřešit, je strašně nebezpečný. Jo. Protože jako na těch kryptoměnových burzách jsou páky třeba krát 100, jo, stovková páka a i 125. Takže ty to tam dáš, ale pak ti vlastně stačí jenom pohyb o 1% dolů a celý ti to zlikviduje, protože to se bere vlastně 100%. Jo. A ty tak, ano, když očekáváš, že to prostě půjde nahoru a neklesne to a máš to dobře nastavený, tak můžeš vydělat strašný randály, protože tam máš krát 100, ale to se ti povede, ty si řekneš super, tak já jsem úplně Warren Buffett, pohoda, no a další den ti to zlikviduje, to je normální ruleta. Jo. Prostě jasně, kdo to umí, ale jako tradeři, kteří to umí, nepoužívají stovkovou páku. Na těch burzách je to vyloženě kvůli tomu, že prostě oni takhle z těch lidí prostě vytáhnou nějaký prachy, dle mýho názoru. Jo. Takže já takhle nedělám vůbec trading, vůbec to nedělám, vůbec ty grafy neotvírám, protože to je to časově náročný, musíš si v tom jako vzdělat a pak u toho musíš sedět a pořád čumíš do nějakých grafů a je to tak na to, abys prostě na to začal brát nějaký koks, abys to jako vydržel i přes noc a musíš, jako to není vůbec, pro mě je daleko hodnotnější věnovat svůj čas prostě tvorbě nějakého videa, prostě ano, můžu si to monetizovat prostě pomocí nějaké reklamy, mám spoustu lidí na Patreonu, kteří mě podporují, posílají mi prostě peníze za to, že ten obsah tvořím, přijde mi to jako daleko hodnotnější, tak nějak jako pro svět, než abych prostě seděl a čuměl do grafu. Jo. Takže já obecně spíš jako od obchodování odrazuju. Někteří tradeři mě za to nemají rádi, protože jim kazím kšeft, ale já si myslím, že kdo chce, tak si to jakoby najde, to obchodování, ale není to můj mindset. Jo. No já jsem právě přesně měl takový to, jak se říká, první vyhrání z kapsy vyháním, protože já jsem vlastně do toho vstoupil přesně předtím, než měly vyjít Q4 výsledky. Uh-huh. A protože jsem ze všech těch informací, co jsem měl, tak jsem jako věděl, že budou prostě super a že by to ten trh mohl ocenit, tak jsem právě nakoupil akcie a nakoupil jsem jednu část podkladově a jednu s tou pákou, pětinásobnou. A prostě úplně mě to totálně dostalo, jak jako za dva dny jsem měl prostě to muselo jako letět, no. 300%, prostě jako neuvěřitelný. Jo.
A právě jsem přesně jako ten mentální ten, jak vlastně úplně člověk dostane chamtivost. Jo, jako jo. A prostě lidi kolem mě jako řekli, hele, přes 900 prodat. A já jsem si to nechal a vlastně prohloupil jsem, že jo, protože to šlo dolů. Samozřejmě jako neměl jsem teda ztrátu, protože stoupáků pořád, i když to kleslo vlastně na nějakých, já nevím, kolik to bylo, 750. A včera to myslím, to bylo na 800 to zavíralo včera. No. Ne, tak já myslel jako to. Jo, potom. No, takže vlastně jako pořád jako dobrý, ale tady je přesně se ukazuje to, že jako ano, ty můžeš mít neuvěřitelnou kliku, ale zrovna tak, jako přesně ta páka funguje obráceně, že vlastně jako když je to do mínusu, tak je to taky krát pět, takže vlastně, nebo krát dva podle toho, kterou si zvolíte, že jo. Takže to je strašně nebezpečný. Ale teďkon to shortování, jo, protože to funguje vlastně jakoby trošku podobně, že vlastně jako je to taky vlastně jako spekulace, co jsem z toho pochopil, ale já nevím, jestli ty se s tomu věnoval v nějakém svém videu, ale dokázal bys mi jako vysvětlit, nebo posluchačům vlastně, jak to shortování funguje? Shortování funguje tak, že já přijdu na burzu a počítám s tím, že, nebo sázím na to, spekuluji na to, že ta akcie půjde dolů. No, tak já si od někoho jak kdyby půjčím s tím, že někdo má, obvykle ta burza je půjčuje s nějakým zase s nějakým jak kdyby na úvěr, nebo prostě tam naskakuje nějaký dluh, tak já si od nich půjčím třeba 5 akcií a musím jim zase vrátit 5 akcií. Já si půjčím 5 akcií a rovnou to střelím na té burze, protože počítám s tím, že cena půjde dolů, takže to prostě prodám. Prodám to, no a spekuluju na pokles a až to vlastně jako klesne na nějakou úroveň, tak to tam vlastně zase nakoupím a té burze zase vrátím těch 5 akcií. Takhle vlastně funguje shortování. Akorát, že ty tenhle ten proces ani nevidíš, protože je to celý prostě automatizovaný a ty vlastně tam jenom vstoupíš do toho shortu a celý se to nějakým způsobem provede. Já jsem short nikdy jako neuskutečnil, já vím jenom teoreticky, jak to funguje. Ale ano, je to primárně o tom, půjčuju si akcie, které budu vracet, sázím na jejich pokles, čili já je vezmu, hned je prodám, čekám, než mi to jako vyklesá níž, nakoupím je zpátky. Já si myslím, že tam je důležitý říct, že to neděláš ty, to dělá ten broker. To dělá ten broker, ano. Ty se díváš na nějaký grafy v podstatě. Přesně, takže ty vlastně řekneš brokeru, já chci shortovat akci, ten broker jakoby za tebe to udělá a vlastně jako ty akcie máš a ve chvíli, kdy ty chceš vlastně uzavřít tu pozici, tak on znovu to udělá teda, jestli to chápu správně, tak on to znovu udělá a tam je potom ta ztráta vlastně nebo zisk. No a tady právě jde o to, že to, co jsem z toho nastudoval, tak vlastně když ta akcie má dividendy, tak ty musíš platit jako nejenom teda ty poplatky, vlastně, protože je to zase jako půjčka, takže ty musíš platit jako ty poplatky, musíš platit vlastně ty dividendy, musíš prý platit jako dividendy za to. A potom ve chvíli, kdy vlastně ta akcie jde nahoru, tak oni tě jako ten broker tě vyzve, aby si jako dorovnal, ty tam musíš mít nějakou vlastně hodnotu vždycky té akcie jakoby k tomu danému okamžiku. Takže když ta akcie roste, což je jakoby proti tomu tvému shortu, tak ty musíš jako dorovnat, aby si vlastně jako aby si to vlastně jako dorovnal. A takže to vlastně stojí prachy. No, ty hlavně platíš poplatky za to, že máš půjčenou tu akci. Tam vlastně jako celý ten den, nebo jak dlouho to držíš, vlastně ty platíš poplatek za to, že jsi to od nich půjčil. V podstatě je to půjčka těch akcí. Jak je to s těma dividendama, nevím, protože stejně Tesla jako dividendy zatím nevyplácí. A to je právě přesně ten důvod, proč si taky myslím, že Tesla je jako jednou nejšortovanějších značek. Aha, jo. Protože vlastně to ty shortery nestojí tu dividendu. To je jako jedna věc, ale samozřejmě po to, jak je to taky volatilní. A hlavně, jak vlastně ta reaguje ten trh vlastně na ty všechny různý prostě fady, co jsou kolem Tesly, tak to okamžitě jde dolů. A vlastně to tím pádem strašně svádí a taky teď máme v poslední době byl úplně evidentní důkaz vlastně podvádění s akciema, že jo? Jak ten jeden short seller prostě si nechal udělat tu studii prostě na to zrychlování vlastně těch Tesel a spekuloval vlastně na ten propad a jako, že jo, ty akcie šly taky dolů, ale pak se to teda vrátilo, když se jako ukázalo, že to je bullshit, ale tohle mi vysvětlí, jak je jako možný, že vlastně ten SEC, že jo, což je teda ta komise, že jo, hlídání těch akcí, tak prostě třeba potrestala Muska prostě za něco, že jakoby řekl, že jo, o těch 420
jako, že jakoby ovlivňuje akcie, ale potom tady máš jasný důkaz někoho, kdo to ovlivňuje prostě proto, aby jako získal peníze, ale oni ho nepotrestají. No, prostě. To jako, já bych řekl, že na tom Wall Streetu se takovéhle věci dějou v celku jako běžně, jako oni existují samozřejmě nějaký sankce za manipulování s trhem a tak, a ta SEC, tady ta agentura, nevím, jak moc tyhle ty věci prostě řeší, nevím, s kým oni se znají z toho Wall Streetu a tak dále, ale jako je to, děje tam se tam samozřejmě spoustu jako nějakých jako nekalostí a je těžký třeba je dokázat, jo, prostě jasně, tady se dalo v celku dobře říct, že tenhle ten borec prostě si udělal nějakou účelovou studii a tak, ale zase kdo mu to bude dokazovat, kdo se s ním bude soudit, je to jako těžký a je to nefér, je to určitě nefér i pro toho Muska, já mu to jak kdyby nepřeju, ale i třeba i v okolí těch kryptoměn se dějou jako podobné věci, jo, taky vidíš, že prostě najednou vyjde nějaký obrovský FAT na nějakou kryptoměnu a už tam měl někdo naložený nějaký short, navíc tam seš vyloženě v podstatě jako v prostoru, který není regulovaný, takže tam se dějou ještě ke všemu 24x7. 24x7 nikdy nespí, takže tam se dějou taky takovýhle srandy a jako já bych se s tou situací v podstatě asi bych tě řekl, že jako smíř se tím, že se to tam prostě bude dít, protože spoustu lidí tu Teslu prostě nemá rádo. Ti egoisti z toho Wall Streetu nejsou ani teďka ochotní uznat, že neměli pravdu. Pořád někteří prostě vykládají, že to prostě má nulovou hodnotu. Přitom já jsem zvědavý, jak dlouho to budou tvrdit, jo? Protože prostě teď, jak to vyletělo, tak už se to tvrdí docela blbě a navíc ti investoři se budou ptát, proč jsme to neměli v portfoliu. Proč to v tom asset managementu nebylo, kdy ten nejlepší akcie letos. No, my jsme si mysleli, že to půjde na nulu. No, tak borci, tak to děláte tu práci, ale asi špatně, jestli jste asset manažeři a nemáte to tam, že jo, prostě. Mimochodem, podobně se budou časem ptat na Bitcoin, který je pro ně strašně těžký jako vlastně do těch portfolií dávat, protože tím, že je v tom neregulovaném prostoru, tak my vlastně pořád čekáme na to, kdy se to vlastně ne zlegalizuje, no to legální je, jo, ale prostě nemůžeš to úplně nakupovat důchodcům do hedge fondů, protože prostě není vyřešený přesně, jak to uložit, jak to spravovat, čekají se na nějakou, já zase nechci, aby se to přeregulovalo, jo, to jako ne, ale není v tom jak kdyby jasno, no, je to v takým šedivým prostoru. No to určitě, no. No, takže jako to shortování prostě, tam jsem z toho pochopil, že vlastně je to strašně jednoduše spekulovatelný způsob jako zvenčí. Ale takový akcí máš spoustu, kdy prostě není dividenda a prostě shortujou se. Já nevím, proč je Tesla nejshortovanější akcie, to se říká, no. Ale jako v podstatě je a já spíš myslím, že prostě já nevím, spousta lidí to prostě nemělo rádo, nebo nevím, ale říkám, jako spousta akcí nevyplácí dividendu a jako nevím, no vlastně si to nedokážu moc vysvětlit, proč zrovna tohle se tak jako extrémně shortuje, kdyby to tomu Muskovi nikdo nepřál. No ale víš, co pak, v čemu pak to v podstatě došlo, je ta raketa, která tam teďka byla, protože tam došlo k tomu takzvanému short squeeze. Zřejmě, protože v jisté fázi, když ti to jako roste a oni to tam mají nastavený, takže tam vlastně to hlídají ty stop lossy, ty ztráty, tak oni totiž v jisté fázi musí přijít a vracet ty akcie a aby je vrátili, tak je vlastně musí nakoupit. Takže ať už ta cena šla dolů nebo nahoru, oni pořád dluží třeba těch 5-10 akcí nebo 1000, to je jedno, a teď musí jít a musí to koupit. A když to koupí na tom trhu, tak tomu zvýší cenu a to zřejmě byl základ pro tu raketu. No. To jsem právě chtěl říct, že tam je to krásně vidět i na tom grafu. Vlastně toho, jak to rostlo vlastně na těch 950 nebo kolik to bylo, ten první vlastně ten první švunk, tak tam bylo krásně vidět, jak vlastně to rostlo a najednou, jak prostě oni to začali prodávat ty shorteři, protože to je právě ono, co jsem jako z toho pochopil, že vlastně když kupuješ jako normální akci, kupuješ ji třeba dejme tomu za $1000, že jo, a ona klesne na $500, tak ty máš prostě 50% ztrátu. Uh-huh. Když ale ty koupíš prostě akci jakože na ztrátu, nebo ještě takhle, když je to teda na ten zisk a ona klesne na nulu, tak ty prostě z $1000 si přišel o $1000. Jo, to je, a jako to je základ fyziky, tam nemůže to být jinak. Takže vy prostě, když vložíte $1000 a koupíte si základovou akci a ta akcie půjde na nulu, tak jste přišli o $1000. Když ale budete spekulovat na propad, že jo, tak ve chvíli, kdy ta akcie půjde nahoru,
tak nahoru žádný limit tam je, není. Tam je teoretická nekonečná ztráta. Přesně. V podstatě. No. A to je to, co vlastně ty shorteři musí řešit, že jo? A navíc tam musí nosit ty poplatky za to, že to mají půjčený, jo? No, zaplatit ano, vlastně ano, ten úvěr, přesně tak, přesně tak. A já právě myslím, že to nejsou jenom poplatky, že oni mají jako nějaký, že třeba 50% z té ceny, oni tam musí mít jako rezervu, že na to jakože mají. Mm-hmm. Že třeba v tom eToru to je automatický a ty jakmile to jde nahoru, tak eToro ti řekne, jestli prostě chceš ještě pořád shortovat, tak musíš jako dodat peníze. Uh-huh, a uh-huh. Vlastně musíš jako dorovnávat těch 50% jako ceny tý, která vlastně jde nahoru. Takže tohle je přesně důvod, proč vlastně potom se udělá ten short squeeze, že oni prostě začnou pálit tolik moc peněz, že to musí řešit a oni přesně dají pokyn jako k tomu, že vlastně jakože prodají ten short, musí to zalepit, no. Což vlastně v realitě v trhu znamená, že vlastně nakoupí strašnou spoustu akcí přesně najednou, tak. Velký balík a udělá to boom a udělá to obrovský nárůst vlastně. No ale pak zase se do toho růstu teda všichni přidají a v jednu chvíli si řeknou, už to jakoby je mimo realitu a začnou prodávat a jde to zase dolů. No. A to je krásně vidět vlastně zase na tom grafu, jak to tam podle... Už kubne, no. Tam vzniká takzvaný, my tomu říkáme v kryptoměnách FOMO efekt, když ono se to asi používá běžně. Ne, to se používá všude. No. FOMO. Fear of missing out, strach z toho, že mi něco uteče. Ano. A to FOMO tam zřejmě zažili jednak jako investiční skupiny, hedge fondy, které prostě v tom nebyly a začali to kupovat. A samozřejmě i retailoví investoři, kteří pomocí tady toho eTora, Revolutu, prostě si řekli, jo, a Tesla roste, tak já to nakoupím. A spousta z nich je tam spekulativně prostě, protože chtěla ten quick buck, ty rychlý penízky. No a pak prostě si řekli, tak už mám dost, tak třeba budu prodávat, i když mimochodem on málo kdo prodává, když to letí nahoru, jo. Málo kdo je schopen realizovat ty zisky, protože často už to ti lidi vidí na jednou video, ty od ARK Investu 7000 a ještě přikoupím a často kupujou ty stropy. To se na těch kryptoměnách dělalo v tom roce 2017, kdy Bitcoin šel na 20 000 a všichni už ho viděli. Jo, tak to bude příští rok, to je na 50 000, na 100 000 a pak nikdo jako nerealizoval žádný zisk v podstatě, takže jo, ale já obecně bych třeba i tvým fanouškům spíš poradil, věřím tomu, tak si to koupím, 5 let se na to nedívám a pak se podíváme, jako jak si ta akcie stojí. Nikdo z nich toho nebude samozřejmě schopen, protože vím to z vlastní zkušenosti, jak si to koupíš, tak to sleduješ každý den, prostě tak to je. Ale nezabýval bych se nějakýma swingama. No. Jo, prostě, já si myslím, že na ty swingy třeba je dobrý to, jako abys věděl, kdy nakoupit. Jo? Že třeba teďkon typicky, jak se to děje s tím koronavirem, tak to vlastně zpátky vlastně z nějakých 900 to kleslo na nějakých 700 něco, že jo, 780. Říká se kolik. Buy the dip, že jo, kupuj na tom. No, jasně. A otázka je samozřejmě, nevím, jestli to z těch, teďka to sedí někde na 800 a mimochodem jsem si myslel, že ta korona to třeba pošle, protože včera padalo úplně všechno, S&Pčko spadlo strašlivě, všechno prostě padalo a to ta akcie, jak je volatilní, Tak jsem si taky říkal, že půjde jako níž, jo? Že takže úplně v pohodě. Včera to zavedlo, myslím, na $800, což jako, když si vezmu, že ta Tesla stála minulý rok nějakých 300, nebo ještě míň v létě, tak jako já jsem jako spokojený. A právě si myslím, že pokud počítám s tím jako investor, že dlouhodobě té firmě věřím a že půjde někam jako vysoko, tak proč se mám zaobírat tím, že po cestě budou nějaký takovýhle jako, jo, netrefíš to. Jo? Jednou se zase spálíš, uteče ti to, budeš to kupovat dráž, pak to zase, hele, už jsem si na to přišel, že prostě lepší to koupit a moc na to jako nekoukat. Tak já jsem se nenaučil na to nekoukat, já na to koukám furt, ale aspoň to už jako vůbec neobchoduju. Z začátku jsem to taky obchodoval, měl jsem to a pamatuju si, že jsem to ukazoval kamarádům v hospodě a v jednu v noci prostě asi po 4 pivech jsem ještě jako udělal nějaký trade a jako v pohodě, dokonce jsem na to jako tenkrát vydělal. Pak jsem další den o tu jednu akci, co jsem vydělal navíc, tak jsem zase nějakým blbým obchodem o ní přišel a řekl jsem si OK, mám to, co jsem tam měl na začátku, už na to nechytám, protože to neumím to obchodovat. No jasně, no. Ono teda, já nevím jak v tom Revoltu, ale v tom eToru právě, tak tam jde udělat to, že ty si můžeš jako, když si dáš, speciálně to se vyplatí právě, když si dáš tu páku, tak když to jde nahoru a ty si dáš tu páku, tak ty si můžeš jako dát jako, vlastně stop loss, jako ve chvíli, kdy to má prodat, když to dosáhne jakoby nějaký hodnoty, nebo jako když to spadne na nějakou hodnotu, ale co tam je super, tak tam je vlastně zaškrtávátko jako stop trailing loss a to v tu chvíli jako znamená, že ta tvoje ztráta se, nebo to, kdy se to má jakoby prodat, tak se jako pohybuje s tím, jak to roste. Mm-hmm. Takže ty vlastně takhle se dá jako zautomatizovat si výdělek poměrně jakoby bez práce, ale
je tam důležitý ale, že to funguje pouze, pokud jako ten pohyb té akcie je třeba více jak 10% za den. Mm-hmm. Protože oni ty akcie tam lítají zhruba nějak v rozmezí 5-6%, co jsem koukal ta Tesla, jak jsem si to už jakoby otestoval různě. A tam je potom problém, že ty když si tohleto zaškrtneš, tak vlastně ta akcie tak hejbe, že ty jako nevychytáš to, aby si jako rost s tím a zároveň se ti to neprodalo ve chvíli, kdy to trošku spadne. A jako, když jsem si s tím zkoušel hrát, tak jsem viděl prostě třeba 1-2%, což jako chápu, že někdo, kdo do toho dává mega dolarů, tak to jsou zajímavé jako částky za den, ale někdo, kdo tam dává prostě nějaký tisícovky, tak to prostě jako o tom není. Já si myslím, že pro toho retailového investora je prostě koupím si to, držím to, mám to rád, uvidím, co z toho bude. Jo. Na denní bázi to obchodovat znamená, že to bude tvoje práce a musel bys v podstatě přestat to, čím se prostě živíš a musel bys sedět u monitoru. Jo. Takže já bych se na do žádného velkého tradování nepouštěl, jenom pokud si prostě nemyslím, že jsem v tom tak fakt dobrý a chci, aby to byla moje práce. Jo. Já jsem narazil na videa jednoho takového týpka, jak myslím, že to je Anglán, který právě vysvětluje to eToro, jak funguje, a ten to přesně jako velmi dobře vysvětluje ten psychologický efekt, který tam je, že vlastně lidi typicky, když s tím začínají, tak tam dají prostě třeba $500 prostě a chtějí si hrát vlastně jako s těma 500 tisícema dolarama a jako když si vezmete, že třeba máte zisk, já nevím, 10% roční zisk, což je, když si vezmete, že dáte do banky, že jo, když dám do banky, prostě tak nejlepší banka dneska slibuje kolik, 1%, 2%. No, každopádně pod úrovní inflace. Ano, takže přesně, jo. Takže prostě nic, jo. A takže pořád 10% je prostě super, ale když si vezmete 10% z $500 je $50, což je jako 1200, jo, a teď jako vy, kdo se chce, že jo, zabývat tím, trávit s tím čas a tohle, aby vydělal 1200, že jo, to je prostě vlastně jakoby směšný, takže vlastně tam jde o to, že lidi chtějí mít jakoby ty reální peníze z toho, to znamená třeba vydělat 20 tisíc, ale v tom případě by museli zainvestovat daleko víc, že jo, aby to jako procentuálně vycházelo, a to je přesně, a to mě došlo, že to je přesně ten psychologický problém, že vlastně lidi začínají jakoby z mála a tím pádem prostě chtějí mít ty velký zisky, ale to se rovná prostě obrovský procentuální zisky, že jo. Jo, a tam je často to, tam ti investoři mají tak, že oni by chtěli jako jistotu, aby nepřišli o ty peníze, a zároveň chcou jako velký zhodnocení. Tak nic takového neexistuje. Ano, jo? Přesně tak. Tak já jsem základ šel, ekonomie. Já jsem šel taky do banky s tím, že chci jako nějaký portfolio, to jsem tomu jako moc nerozuměl. Jenom kdybych k té Tesle jsem si říkal, tak já to nechám na těch asset manažerech. Oni mi něco doporučili a já jsem z toho po asi 2 letech vybíral, měl jsem to zhodnocený o 6%. Já jsem si říkal, dobrý, měl jsem tam 100 tisíc, takže jsem udělal ze 100 106, jenže asi 3,5 tisíce byly poplatky a pak ještě něco, takže já jsem na tom ve výsledku měl asi 2,5 tisíce. A toho 2,5 tisíce, sorry, to jako nepoznáš. Jestli jsi tam prostě měl v nějakým rizikovém kapitálu 100 tisíc, tak a já jsem ho tam udělal 2, tak to bych vzal z těch 100 tisíc a investoval to třeba do sebe, do podnikání, nějak prostě rozšířil něco, tak jsem určitě vydělal víc peněz. No a ta druhá věc je, že skutečně sadíš na něco, o čem si myslíš, že může znamenat nějakou generační změnu nebo generační výměnu, jako je třeba Tesla, kde je samozřejmě obrovský risk, a před těma 5 lety, když jsem to tam kupoval, byl ještě větší, protože ze všech médií valilo, to je nesmysl, to nebude fungovat, ty auta jsou špatně zpracovaný, Musk je idiot, blázen, neumí manažovat firmu, a já jsem si říkal, hele, já si myslím, že prostě ne. No a dneska prostě jako mám z toho třeba 4x tolik, kolik jsem tam dal, a nechytám na to pořád. A ten Bitcoin je mimochodem po mně jako úplně stejná věc, protože je to taky, to je hloupost, to nebude fungovat, zatěžuje to planetu, protože se to těží, tohle, tamhle to. Přitom ti to říkají lidi, kteří si o tom přečetli 2 články na Novinkách a Diskuzi, kde je vždycky napsané, že je to pyramida. A nerozumí tomu a chcou to jako nějakým způsobem odsoudit. A když já jsem se, právě proto jsem začal dělat ten kanál, abych to těm lidem vysvětlil, a myslím si, že ten náš příběh je vlastně v tomhle tom dost podobný, protože ty jsi asi taky začal dělat ten kanál. Tak, já jsem začal dělat proto, protože mi lidi začali tvrdit, jak je to na hovno. Jo, tak, jako no, tak to je vlastně úplně stejný. Jako ta primární motivace byla to, že už mě jako fakt štvalo poslouchat to, jak je to blbý, k ničemu, nesmysl, a já si prostě myslím, že je to budoucnost, takže proto jsem o tom začal dělat ten kanál, no. No, přesně tak, no, to jsme na tom úplně stejně. A ta Tesla mě vždycky jak kdyby bavila, tak jsem mu na to ještě tak jako nabalil, a navíc prostě my tam řešíme investice obecně, že jo, peníze, takže prostě já když to mám, tak mně přišlo logicky to přinést těm divákům taky, no. No, takže když, i když to takhle roste,
tak by si jako stejně radil třeba někomu měsíčně si jako koupit třeba nějakou část. Často se mě ptají lidi prostě a kupovat to teď a já říkám, já nevím, protože ta akcie jako ona teďka, kdyby řekněme, přepálená je, jako to, že to vyletělo na 900, prostě to bylo šílený, jo. Ale jako já nevím, kam se to může korigovat. Klidně se to už mohlo skorigovat, ono to nedávno spadlo na 700, zase to vylezlo na 800. A někdo říká prostě, hele, to ještě půjde níž, to půjde na 500, ale já to nevím. Já prostě, to se prostě nedá říct. Proto já obecně, aniž by to bylo nějaký investiční doporučení, tady vždycky říkám, že nejlepší je, si myslím já, nebo tak to dělám je, já nakupovat se do těch akcí postupně. Prostě každý týden, každý 14 dní si koupím třeba za tisícovku, jako konstantně, a je mi vlastně jedno, když to bude nízko, tak nakoupím víc těch akcí, když to bude vysoko, no tak prostě budu mít aspoň radost z toho, že už to roste, a takhle si tam prostě odlívám nějaký peníze. Samozřejmě nevím, jestli na eToru jde kupovat část té akcie, nebo jenom celá. Jde, ale myslím, že je tam limit, a teď nevím kolik, jestli $500 nebo $200, no, je tam prostě, jako nejde určitě koupit. A na tom Revolutu si můžeš koupit od $10 od $10, to znamená od 200, můžeš si koupit maličkou část akcie. Já jenom abych to vyzkoušel, tak mám v Revolutu taky nakoupený asi za $10, abych viděl, jako, že to jako funguje a můžeš si zkusit koupit, prodat a jako jde to tam. No. A postupně, protože jasně, teď to stojí 800, zítra to může padnout s koronavirem, my nevíme, co bude. Mimochodem ten koronavirus by mohl být pro ty trhy takovým krásným spouštěčem třeba do nějaké recese nebo nějaké hlubší krize, to nikdo neví. Ano, takový ten klasický Black Swan event, ta událost černé labutě, kdy prostě ona přiletí, nevíš, kde se vzala ani, a může to prostě znamenat jako výrazný spouštěč pro nějakou dlouhodobější krizi typu 2008-2009, takže... Je to tak, no, jako v podstatě v IT to třeba už jako zažíváme, že už vlastně se jako dodávky počítačů se začíná být problém, protože jsou zavřený přístavy, jsou zavřený fabriky, jsou zavřený letiště v Číně a to půjde kaskádově vlastně do všech odvětví, takže že v Číně se dneska dělá jako drtivá většina produkce, takže si myslím, že určitě to jako může být spouštěč. Do toho máš média, nějaký strach, panika a je to sebe se naplňující proroctví. Ve výsledku může být. Ano, jo. Až se o tom jako přesvědčí dostatečný počet lidí. Neříkám, že někdo nějak jako masíruje něčím, to jako odskutečný problém je, ale je otázka, jak kdyby, jestli to dolehne na ty trhy, nebo jestli se to teďka třeba z toho dipu zvedne. Nikdo neví. Jo? Já třeba jsem dostal takový dotaz, jako jestli nějak upravuju tu svou investiční strategii do Bitcoinu nebo do akcí. Nedělám nic, nedělám s tím nic, protože to se klidně může zítra zvednout a já ty peníze momentálně z toho teďka nepotřebuju a máme tam s tím, že tam je prostě mám. Jasně, a to je strašně důležitý vlastně taky jako si uvědomit, že vlastně ve chvíli, kdy investujete do té podkladové akcie, to znamená ne žádný ty CFDčka, ty spekulace, páky a podobně, tak když jako investujete do té podkladové akcie, tak vlastně dokud vy tu akcii jako neprodáte, tak i když je v mínus kolik chce, tak vlastně vy dokud nerealizujete tu ztrátu, že vlastně nezavřete tu pozici, že jo, tak vlastně žádnou ztrátu nemáte. Takže pokud pořád budete spekulovat na to, že to půjde nahoru, což vlastně se ukázalo v 2008, jak byla ta krize, tak mám kamarády, který do toho trošku zaučili, ale prostě potom zase vlastně se ty trhy zvedly, takže je to jenom o tom prostě nedostat paniku a prostě neprodat to jako v tom nejnižším bodě. Tam byl, že v 2008 tam vidíš krásně i na těch indexech, jak to jako kdyby dipnulo a někdy už v roce 12-13 to bylo víceméně na stejných úrovních jako předtím a pak to šlo daleko výš, protože se do toho neustále vlastně hrnou vlastně nově vzniklý peníze, které tisknou centrální banky, ale to je zase spíš jako na můj kanál. No. Takže vlastně ono dneska mít vlastně portfolio vlastně jenom v penězích je vlastně trochu, bych řekl, chyba, protože ty se neustále jako znehodnocujou a člověk by měl vlastně zauvažovat o tom, jestli nechce být v jiných těch třídách těch aktiv. Dlouhodobě se ukazuje jako dobrý třeba jako zlato, fyzický hlavně jako investiční, protože to si tak nějak drží hodnotu, protože se tak nějak všichni zhodnou na tom, že asi nějakou hodnotu má, takže je to ten klasický udržitel hodnoty. Jasně, no, ale zrovna třeba to zlato, já to chápu, protože to je jakoby něco, co je jako fyzický a prostě je jako odtržený od toho trhu těch akcí a podobně, ale tady zrovna mám třeba jako velký problém v tom, že jako drtivá většina lidí si jako to zlato, co si kupuje, tak je virtuální. No jasně. Tam si nechupujou to podkladové zlato a tohle je ten problém, že to je jako jedna věc. A druhá věc,
jestli se Muskovi, a to zase teda už se dostáváme zase do jiných témat, ale jestli se Muskovi podaří vlastně se dostat na ten Mars a tam se třeba najde prostě nějaká obrovská hrouda zlata, tak jako okamžitě to zlato půjde přesně prostě raketově dolů. On se mluví o nějakých jako těžbě třeba na asteroidech a tak. V tomhle tom je mimochodem právě lepší ten Bitcoin, který má jednou velkou nevýhodu oproti tomu zlatu, on má jenom 11letou historii. Takže se ještě dostatečné množství lidí nezhodlo na tom, že má jako tu hodnotu. Jenom pár nadšenců z internetu si to myslí. Ale tam máš skvělý to, že to zastropované 21 milionama a hotovo. Nikdo ho nikdy víc nenatěží. A často se argumentuje, a co všechny ty altcoiny? Jo, ale to jsou prostě altcoiny. To je jak zlato srovnávat s nějakou platinou nebo stříbrem. Prostě jako Bitcoin je jenom jeden. No. A kdyby tvoji diváci měli zájem o Bitcoin, tak samozřejmě můžou ke mně na kanál. Já jim to rád vysvětlím. Přesně tak, přesně tak. No tak jo, hele, tak já myslím, že jsme pokryli asi jako většinu věcí, co jsem chtěl vlastně do toho mýho kanálu. Moc rád jsem tě poznal. Já to by taky. A doufám, že to není poprvé naposled. Já taky doufám. Je se hezky. Děkuju. Tak ať ti to proudí. Jako v té městské dopravě to prostě jako můžeš použít? Ano. Nedoporučuje se to, ale ne. Ne, doporučuje, jo. Ale musíš to hlídat. Jako, jo, jo. Je to tak, že nemůžeš prostě jako přestat dávat pozor, ono i když jako přestaneš držet vlastně volant, tak ono to vlastně začne pípat, blikat a pak se to jako vypne, takže... Jo, já jsem myslel, že zatím jako... Ale i třeba teďkon podívej, tady tato, jako tato situace, normálně to... jako sjede správně. Jediný, co to zatím ještě neumí, jsou kruháče, takže tady vlastně teď on by nevěděl, kam má jet, takže tady musím převzít. Jo. No takže ještě jednou díky moc Jakubovi za super rozhovor a obohacení vlastně hlavně jako jak na ty akciové trhy, tak na ten Bitcoin, o kterým jsem se trošičku zabýval tím, ale třeba peněženku jsem neměl a teď jsem se dozvěděl, že z jeho videí je možný si nastudovat, takže si pořizuju peněženku a tady můžete, dám dole odkaz vlastně pod videem a už jste mě i někteří z vás jako kontaktovali, že jako abych si udělal bitcoinovou peněženku, že jste ochotní mi jako přispívat vlastně bitcoinama. Jakub říkal, že to je docela dobrý způsob, že ty moderní vlastně mladí lidi tohle to docela využívají, takže jdeme na to, pojďme to zkusit, proč ne. Uvidíme, jestli někdo z vás trůfne Jakubovýho donatora, který mu dal jeden bitcoin jako vlastně podporu YouTube, což teda musím říct, že to je fakt frajeřina, i když samozřejmě pro někoho, kdo s tím začal ze začátku a ty bitcoiny byly skoro za DAX, tak to asi není až takový problém, ale nicméně stejně jako dát někomu 200 táců plus je jako fakt už velká frajeřina. Takže díky moc, že jste to dosledovali až sem. Zase pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentáře, pokud tam k tomu něco máte, pokud jste třeba fanoušokové Kuby a chcete se něco zeptat ohledně Tesly, dejte to sem, hrňte to na mě. Jinak moji fanouškové určitě doporučuji se podívat prostě na kanál Kuby, má to zajímavý, vtipný, má tam informace o Bitcoinu a jako akcích Tesly, takže pojďme do toho. A zmášněte odebírat, pokud ještě neodebíráte a můžete se stát patronem anebo přispět nějakým tím bitcoinem. Ať vám to proudí a díky moc za pozornost a uvidíme se v dalším videu.